Nejprve si ukážeme ukázku toho, jakým způsobem funguje průjezd vozidla IZS se zapnutým vlastně majákem. Nejprve vyjedu tady z ulice rovnou doleva. Měla by vlastně už tady být zelená. Zároveň všechny ostatní směry by měly mít červenou, takže ten průjezd by měl být hladký. Potom se vytočím zpátky vlastně vedle na křižovatce Gočárova Střelecká a pojedu z toho směru sem. Zase bude vidět, že vlastně zelená bude pouze z toho směru jakoby příjezdu. Všechny ostatní, včetně protiléhlého, budou mít červenou. Je to z toho důvodu, vlastně, aby se předešlo kolizi na té křižovatce, aby to vozidlo vlastně s předností v jízdě mělo absolutní preferenci a do křižovatku vyjíždělo bez kolony. To znamená tak, aby kolona se stihla vlastně před ním vyčistit a zároveň, aby si mohlo vybrat, do kterého směru pojede. Všechny ostatní směry budou mít červené, takže všechny ostatní směry by měly být zastavené. Takže to je, co se týče vozidla IZS. Co se týče průjezdu vozidla MHD, nebo obecně s prioritou v jízdě, ne absolutní, ale podmíněnou, tam je plán takový, že dopravní podnik si vybaví vozidla palovním jednotkou, která bude umožňovat přenos vlastní informací o své jízdě s ohledem na jízdní řád a s ohledem na to, pokud je vozidlo zpožděné nebo není zpožděné. S tím, že pokud vozidlo není zpožděné, tak ta křižovatka se sice o něm dozví, ale nebude mu dávat žádnou preferenci, to vozidlo projede standardně zcela tu křižovatku jako ostatní provoz. To znamená, křižovatka jak kdyby ho neviděla. Pokud to zpoždění nastane, tak v tu chvíli se stane to, že se ta křižovatka bude snažit ho preferovat z toho jeho směru a bude ten směr prodlužovat. Není to tak, že vždycky to vozidlo tu preferenci dostane, protože pokud například tam bude opravdu velmi dlouhá kolona, která i tak se nestihne jakoby vyčistit, tak zase jsou tam nastavené nějaké limity s ohledem na tu ostatní dopravu, na to, aby to nebyl právě ten absolutní průjezd toho vozidla MHD, a to právě z toho důvodu, že zase přece jenom ta incidence vlastně těch vozidel MHD je většinou vyšší, jak těch vozidel IZS, a samozřejmě je to nějaký zásah do toho celkového řízení, které ovlivňuje ostatní řidiče. Nicméně je tam ta snaha preferovat i ty vozidla spožděné v rámci veřejné hromadné dopravy.